Ahoj všichni, vás jste u dnešního videa. Já se jmenuji Vanessa, na kanále Bavíme se o zvířatech. A krásně jako jméno nechte. Ale to nebudeme řešit, protože, pardon, že je to takový rámusím, že nám tady prší. A dneska mám box číslo 1. Máme tady prostě 3 boxy. A 3 různé barvy. V prvním boxu vždycky máme mít zvířecí box, surprise box a nějaký jako keramický box nebo výtvarný box. A dneska mám tak máme zvířecí box. A jdeme si společně ukázat, co tady v tom boxu je. První věc, co tady mám, tak my jsme dneska byli v takovém menším Zvermexu, kde jsme koupili věci. Máme tady nějaké jídlo a koupila jsem hračky, takže si první ukážu to jídlo a pak ty hračky. Takže já tady ukážu i ty staré věci. Takže teď první ty staré a pak ty nové. Takže první, co tady mám, tak se jmenuje Drops Chickens, což je Chickens je kuřecí a máme to od značky Chosida Pure Taste. Takhle to vypadá. A jsou to kuřecí masové kuličky. A jsou to takové jako maličkaté kousíčky. A já mám u táty ještě, teď jsem u mamky, ale jsem jdu k tátovi. A u táty mám ještě takovéhle úplně stejné, ale maso. Takže to byly první mňamky. Tady máme masička, což můžete všichni znát, protože tady ty pamlsky kupují skoro všichni pro své kočky. A máme tady extra chudné kašní novičky. Masička jsou vhodná pro všechna plemena od 4 měsíců věku. Mým kočkám je zhruba měsíc a 2 týdny. Ale jako chutná jim to. Takhle vypadají ty nudličky v tom. Já si myslím, že to všichni znáte, takže není to žádná novinka. A poslední pamlsek, co tady mám v balíčku, tak jsou tady ty fleece crunky, kránky, nebo tak něco. Takhle to vypadá. Jsou to nějaké křupavé plněné polštářky. Jsou to nějaké křupavé plněné polštářky, tak to tam bylo. Sírové polštářky. Tady máte napsáno, no, jsem to dnes ostří a má tam napsáno drůbeží sír. A je to, není to tady od kdy. Ale chutná jim to hrozně moc. Takže to si doporučuji. A poslední pamlsek, tady máme, tak máme pytlíčku, což jsme dneska dostali zadáčo ve Zvermexu. Takovéhle pytlíček. V tom jsou 2 druhy pamlsků. Jsou to teda něco rybí. Taková nějaká rybí kostička. To stázení nechutná, ale Kubovi jo. A pak tady jsou taky nějaká ryba a to chutná hrozně stázení. Teď jsem to strčila do pusy. Teď to hrozně smrdí. Jako mi to smrdí úplně stejně, ale už to smrdí. Tak a teď jdeme na věci číslo 2. Věci číslo 2 máme kapsičky. Takže máme tady pro pesko kapsičky. Já jich mám tady víc, ale mám tady 2 druhy. Tady ten je hovězí. Takhle to vypadá. Znáte ještě pro pesko kapsičky? Jsou to prostě kapsičky pro kočky. Není to teda napsáno odkdy. Takže hovězí a pak tady mám stejný, že kuřecí. A to jim hrozně chutná. Ten kuřecí ne tak moc, ale hovězí jim chutná hodně. A mám jich tady hodně. Takže to vystačí určitě tak na týden. Tak. A pak tady mám kapsičky, co jsme dneska koupili ve Zvermexu. A to máme takovéhle Felix.
kapsičky, což jsou děti. A máme tady s kuřetem, 2 pytlíčky s kuřetem. Já to rozbalím. Tak, mega se mi to líbí. Takže máme tady takové 2krát s kuřetem, kde je takováhle úplně roztomilá kočička. A pak tady máme 2krát s lososem. Takové přišla smrdět, takhle to vypadá. Losos je takovýhle růžový a kuře je takovýhle žlutý, takže takhle. A jsou tam teda 2 druhy a jsou to 4 kapsičky. A my jsme koupili takové 2 balíčky, ten balíček stál 55 korun. A tady jsou tady úplně ty stejné, ale ještě jsme jim Felix ani nedávali, takže se omlouvám. Jdeme na věc číslo 3. Jsou konzervy. Konzervy Gourmet Gold. Jsou tady poslední 3, ale jich tam 8, ale Gourmet jsou u nás nejoblíbenější konzervy. Mám tady úplně jiný. Už. První tady mám taky s kachnou a krůtou. To jim moc nechutnalo. Oni jsou totiž hrozně vybíraví kočky. Tady to jim moc nechutnalo. Pak tady mám s králíkem a játrem. Nevím. A s hovězím a kuřatem. S hovězím a kuřatem. To je úplně stejný jako to pro pesko, jenže je to prostě koncept. A dneska jsem viděla, když jsem byla ještě v jednom oddělením pro zvířata, tak viděla takovýhle gourmet. Něco s kuřatem. Ve šťávě s rajčetem. Zajímavý. A pak tady mám takovéhle obyčejné granulky. A dneska jsme je kupovali od ten fialový Whiskas, tak mají vždycky granulčičky. A mám tady zase lopatku od Záchoda. A lopatku na míchání chleba. Tak, teď si tady ukončím všechny ty kapsičky. A tady se naházíme úplně všechno. Úplně nám je to všechno. Takže tak, to si tady naházíme. A tak to taky. To taky. A teď jdeme na ty hračky. Ty hračky jsou mega líbí, takže jdeme na hračky. A máme tady hračky, takže máme tady 3 plišáky, máme tady takovou, to byly naši plišáci. A máme tady takovou kachničku, která nemá ruku, takže jsme ji dali kočičkám. Ale oni si s tím jako hrajou, takže. Pak tady máme sloníka, takovýhle. A pak tady máme takovýhle rostomilého pandu. S tím si hrajou, ale s těma 2 ještě moc ne to. Druhá hračka, nebo jako prostě druhá hračka, co má Kuba, tak je takový železný míček. Je to vlastně železná takováhle kulička a v tom je plastová kulička s rolničkou. Oni se tam utíkají jak blázni. A pak tady máme různé takovéhle tady ty drátky, protože si s tím jako kočky mega hrajou, takže tady mám dokonce i nějaký kolečko. Tady mám drátek, tady mám semišovej dokonce. Vůbec nevím, že to mám. A to je všechno. Tak, hračka číslo 3. Ne, 4. 3? Říkám to správně. Neříkám, jeden. 4. Jsem hloupá. Hračka číslo 4 jsou peříčka. Rozkousané peříčko, růžové peříčko, fialové peříčko a pak tady máme takové 3 peříčka zavázané. A s tím si mega moc hrozně to baví. Jsem ráda, že máme takovéhle jako hrající se kočky. Na číslo 5 máme Au. Na tom je alobal, tam nechci. OK, byly mašličky, ale máme tady takovouhle stuhu, protože ono to bylo připlý, ale byl tam alobal. Takže
Jestli chcete, tak na tom je vždycky takový alobal a můžete si ho sundat, nebo si z toho můžete sundat tu sešívačku. A máte takovou špitivou lesklou stužku. Takhle. To vypadá. A můžete si z toho sami něco vyrobit. Já z toho zkusím tu mašličku. A takhle můžete vidět, jak ta mašlička vypadá. Někdy mám ještě zelenou, ale nemám ji tady teď. Takový kus alobalu na tom byl. To je prostě... Jo. A hračka číslo 6, nebo nevím. Takový takovouhle jenom niť. A oni se to prostě chytají. Je to prostě většina nit, nevím, ne jako nit, ale je to takový jako provázek. Tak. A teď jdeme na ty nové hračky, co jsem koupila. Tak, to jsem koupila já, stálo mě to s tím žrádlem, s kočkolité a se žrádlem pro venkovní kočky a ještě s miskou, tak mě to stálo 621 korun, nebo tak něco. Takže první hračku, tady máme takové kočičky s kočičí šantou. A jsou v tom nějaké byliny a hrozně to smrdí. Tady to je stázení, tady to je kuby. Ze zádu to má úplně jinou barvu. A příšernost na příšernost. Smrdí to příšer. Co budu říkat? Další hračku, tady máme takovéhle myšičky. Oni tam byly různé druhy. Byla zelená, žlutá, myslím si černá, právě modrá a červená. A já jsem vzala modrou a červenou. Tady tam moc nepíská, jako. Už musíte zabrat. Ty oči se mi tam vůbec nelíbí, protože to jsou jenom takové. Jo, takže to vyndám z toho. To jsem chtěla říct. Protože my máme ještě koťata. Právě. Teď mi to někam spadlo. Tamhle to skáče. Ne, to mi taky spadlo. To mi taky spadlo. Takže prostě myšky bez očí. A to je jedno. Jo, takže jsem zjistila jednu věc. Když mi dáte z toho ty oči, tak to pak nepíská. Ale když v tom máte ty oči, tak to píská. Takže já do ty modré myšky musím dát zpátky ty oči, aby ono to pískalo. To je stupidní. A už to píská. Takže prostě modrá a červená myšička, chápeme. Začnu si s tím hrát časem, teď se s tím ještě nehraju. A poslední, tady máme 5 balónků. 3 švasticí a 2 z nějaké hmoty. Ta hmota vypadá jak taková ta houba na mytí. Je to skvušík, jako jo. Kočky se s tím hrajou. A to je stázená takhle. Smrdí to něčím. Nějakou výrobou. Ještě do toho něco dali. Ale jsou to skvušíci. Můžete si to koupit i vy. Protože je to jako skvuší hračka. Takže takhle. A tady mám 3 kuličky. 3 kuličkovníčky. Jeden růžovo-zelený. Růžovo-žlutý. A modro-žlutý. Tady ten je kuby. Tady ten je sázený a tady ten měl být Dana, což je náš pes Dan. Ale Dan se s tím nehraje. Jo, nestaví. Takže to je tak. Tady v tom mají jako ty starší hračky, s čím si prostě už nehrajou. To já to ukončím a ještě se budeme ukázat vybavení pro venkovní kočičky. S venkovníma věcma pro venkovní kočičky. Hračky jsem už poskládala tady. Jenom jsem to naházela. Co se týče kapsiček, mám tady od Felixe různé druhy kapsiček. Oni to měli vyzkoušet, protože máme 2 venkovní kočky, máme kocůra a kočku, Micku a Dárka. A vlastně tam bylo 4 druhy. A bylo jich 8 teda. Takže první druh, tady máme tady. A máme tady
s králíkem. A to vypadá. Je to s králíkem. My to máme hezko skončili každý, takže tady to je třeba pro Micku. A máme tady ještě úplně jednu stejnou, což je pro Dárka. Tak, pak tady máme s kuřatem, což máme zase pro Micku. Ale tady je Micka a tady je Dárek. A máme tady úplně stejnou, což je zase pro Dárka. A pak tady máme dvě úplně jiné, protože dneska každý kočce jsem dala jinou kapsičku. Tady tu jsem dala dneska Micce, což je z hovězí. A když to měla Micka, tak to bude mít Dárek. Tady to jsem dneska dávala Dárkovi, což je s jehněčím, takže to bude mít Micinka. Takže máme ještě 6 kousků. A každý to má rozdělený. Pak my jsme koupili, a ještě mističku jsem ji koupila, což je taková jako růžová miska, kam sypeme, jak se jmenuje, granule a tady ty masíčka. A pak tady jsem ji koupila od značky Purina Dental Life nějaký pamlsky, což mají být pamlsky něco jako na zuby. Stálo to 40 korun. A je to takové krmivo pro dospělé kočky. S lososem chutná dentální pochoutka, která pomáhá jednoduše a efektivně čistit zuby vaší kočky. Na složení masa a výrobky živočišného původu. Takže prostě to pomáhá čistit zuby. Takže venkovní kočičky mají hrozně špinavý zuby. Takže budu přešerou jako venku, samozřejmě. Takže tady to jsem vlastně jako, že to čistí zuby. Zase jsem. A za 40 korun si to myslím, že kde se to vyplatí. Já jsem to koupila v malém Zvermexu ve Velvarech. A nevím, jestli to vyplatí. Jestli budou mít jako bílý zubky, tak za 40 korun se tady ten balíček vyplatí. A je tam toho jako i docela dost, když se kouknete. Dneska jsem dávala každému 2. Takže si myslím, že se to vyplatí, takže jsem ráda, jako že budem kočičkám čistí zuby a ne, že vezmete kartáček a budete čistit zuby. Takže a já si myslím, že můžeme jít na konec videa. Když se vám tady to video líbilo, pokud ano, nezapomeňte like. Za 20 lajků, ne, za 10 lajků udělám další unboxing. Takže já si myslím, že se vám tady to bude mega líbit, protože utrácím, dneska jsem tady 621 korun za vybavení pro 4 kočky a 1 psa. Mám takovéhle prostě z Vermexu. Má tam dost věcí, ale myslím, že byste se mohli taky kouknout. Jmenuje se to ve Velvarech. Takže já si myslím, že je konec a pa.